mojí máma, vítám vás u KFCčka, vlastně videa. Budu držet poprvé v KFCčku, dneska tady se mnou Sonic. Jsem mi odborník na KFCčko, to už nejdu. A moje sestra. A dneska já jdu poprvé s mojí sestrou do KFCčka. A já si postím. Ve futuru. A já si postím. No. To je a profesionál amatér. Jo. A přímo před náma je futurum. Kolin. Ano. A my jsme v německým koně, ani v koně na to jdeme. Jo, jo, jo. Takže tak. To vlastně říkáte mě, bude to šlo asi do divu, ale... A dnes budeme vlastně kudat KFCčko, já mám takovou... Já si nedám, protože já jsem měl večerní oběd. Kámo, taky jako já jsem měl sice taky oběd, ale... Oběd, jako to jako svačinu nebo večeři si to dát můžeš. V oběd jako jsem moc dobej neměl, protože to byla samozřejmě už koní. Jo, no. A jako nejská mi nechutná moc ani jako když jí vazí dobrý kuchař a když jí vazí školní kuchařské kuchaři, no tak jde mi nabití, ale to nevím. Tohle je takový krátký vlog, co vlastně poprvé ochutnávám to, mám stojánek na mobilu a z druhé strany krytu, takovýho toho krytu, vy to znáte určitě z TikToku, nemusím připomínat, určitě to znáte. Kámo, kup si něco, co to máme. Tak my vám to ukážeme, tady je. Máme stejný kryt, takhle tady. Jo, takhle si toto, prostě se to popře. A je to. Mimochodem, teď jdeme přecházet, takže to hned střihnu. Takže jo, jsme u Futura, jdeme dovnitř. Tady vítáme vás. Ne, nebylo to na druhé straně? Ne, tady to bylo. Máme no. Si selfie s Kristou. Tady je anglicky jako buď pusa nebo facka. Takže tak. Už mi tady naskakuje Wi-Fi. Tak jo, jsme ve Futuru. Ta, no a jako, na Futuru. Pokud se divíte, proč není dvojpohled, tak můj mobil má 5%, takže... Ne, bychom to natočili. Takže jo, jsme u KSEčka. Jako malý, od Redbullu. No. Čo jiný? Ta formule, kámo. To má nějaký další. Ale oni se netočí kola. Aby... Dětský. Ale pokud jsem se asi... Jdeme dál, radši, viď? Takže počítat. Tady tady máme. Tady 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 tady. Já se napiju. Tak se nám tlačítko, takový, zmáčknu to červené tlačítko. Ty tam je efekt výbuchu. Jinak ho nepoužívám. Ty tam je efekt výbuchu. Že jo, dobrý nápad. To tam musím dávej, tak máme dřív. Takže. KFC, počkat, můžeme si taky rozvrhnout, kdy se sedneme, bo si se, můžeme na tady ty stoly velký? Můžeme na tady ty velký stoly? Jo, ok, tady je KFCčko. Takže jo, máme to zaplacený, teď jenom čekáme, až nám to dají.
Jako takže. Nakonec jsem zjistil, že ten mobil má 22%, ty vole, když měl jenom 500. Tak kámo, mám tady peněženku, tak si dám tam zbytek těch peněz. Já mám takovou. Celkem to, já vám to takhle ukážu, jo. Celkem to stálo 78 korun, takže jsme platili 80, tak nám vrátil 2 koruny, neboli to a tak. Jo, to je dobrý. Jen tak teď jsme natočili jako takovou spolu. Jo, dobrý pohled, takže to tam uvidíte taky. Takže to už jste spíš viděli. No, to jste viděli. Tak přišel jeden jako člověk, já ukážu, počkej. Oni nám to donesou, teď? Ne, tam dostali jste čísličko, až jsou 94. Tam, až to bude zelená, tak tam dojdete a toto číslo snad dobrý. Dobrý. Tak jsme na řadě taky byli. Já to budu najít. Zase vás taky budeš natáčet. Jo, hele, hoši. Prostě, kdo ho zná, Juliuse Levickýho, toho fotbalistu, tak mi ho prostě hrozně připomínal. Já nevím, kdo je. Takže až to bude zelený, ta 94, tak máme jí. Jo, a oni to jistě zvou. Nebo neznáte! Dobře. Tak já to teďka stříhnu, on to pak bude natáčet, uvidíte to, takže si užijte zbytek videa. Takže jo, už nám to dali. Jihý! Tohle je moje a tohle bude tvoje. A pak tady máme obrovský... To KFCčko je fakt luxusní. Dneska na Instagram dávám storyčko, kdo souhlasí s tím, protože to je fakt dobrý. A je tam i ten cheeseburger. Tady máš. Zbytek obrousku si tam necháme, to snad už vadit nebude. A jdeme teďka ukázat, jak vníme. Ono je to chci divný, ale... Fakt? Já už to dáčím. Dobrý. Ježiš, ty hranolky! Ty hranolky jsou fakt dobrý. Ale... Tak tady máme cheeseburger. Jelikož jdu udělat fotku a zase spustím nahrávání, takže zatím čau. Jo, ale fakt jako, že já se na to těším, už to je. Ty hranolky jsou mega dobrý. Jo. Jako... Jo, mi jde máma, chvap. Ten cheeseburger se tak vystydne, ne? Je, sečím. Že jo. Chceš taky hranolku? Já jsem. A to mě... Kým říš? Jak to mě? Musím říct. Já přemýšlím, jestli si koupit ten výsmak a lásina, když jsem se jedl. Jo. Jako já jsem sice jedl před třema dýma. Koliko je? Asi podívám, koliko je. Tak? Jo. 17:14. To je... mám 50 minut. Takže to bylo první KFC-čísko. Pro mě. Ale to je tak rozkemilý, jak je to malinký. Jak se jí? Zanechte like, tři klidně. Tam budeš tutej, i pan, tady šestej, jste mají osmej, takže dejte se 5 likeů a bude... Nevím, prostě nic. Něco. Bude třeba budeme volat jako Ondra Vlček nějakým osobě a třeba tomhle tam týpku z KFC, ty už sice nežije a ty nevadí. A ty, já si to prostě všechno nechám. Hlavně to nejlevnější je, jak si utrácí peníze, i když tady mám 60. Jo, prostě jmenuje Beansmart, jako smart, jako chytrý a být to asi nejde. Smart, prostě za tu cenu je to dobrý. Jakože hranolky stojí 4 koruny, to je v pohodě, protože ten cheeseburger stojí 35, bez toho tím pádem hranolky stojí 4. Ne, ono to je předně, ten burger menší. Pak? Tak to je dobře, protože já bych ho nesměl, kdyby to bylo velké. A já si byl asi koupit nějaký pěkný.
OK. Tajná soubory. Co to bylo? Uga. Tak to je jedna Pepsi. Jde se koupno. A ty mi shakey? Je tam shakey. Aha. Já se vám ozvu, až budu mít jeden ty a dám roky. A tak uděláme, nebo uděláme ten klasický, tak jak už je luskový, jo? Tak jo. Tři, dva, dva. Tak. Už mám dojedný, máme se. Tak budeme jíst tenhle ten malý cheeseburger. Ne, ne. Já to tam chcem, všechno máš toto. Uka? Na mě vnikaj tu. Jo. Je! Okay. Tam je ten stojánek. Počkat. Můžeš to? Is this famous? Uka? Nom nom. Tak je to vypadá. Jste poprý v kásečku. Jako je to fakt dobrý. A já už postý, jo, v pohodě, mňam. Ty další fotka mám. Ale to byl hlasný. Hele, můžu dávat cenzuru do videí. Aha, tak nic, já se tak chtěl ukázat pokáč. Já bych tam smajlíka. Jo, bej nám pat, tak jo. Dobrý, já nesmím chtěl tam. Tak jo, tam bude asi hodně velký smajlík. Hodně, kolik nám vrátil? Dvě. Oši, chcete vidět výbuch? Já jsem platil 80, 50 a 2 10, 3 10. Doufám, že tam máš to. Já jsem to vybuchl, jak jsem tak vybuchl. Jo, jo. Děkuju. Já patřím, půjdeme na záchod. Ne, nejíš to nějak dlouho, neuděláme zase ten YouTube-ovej trik. Uděláme to jednoduše. Tak neuděláme. Ne, já mám si frandu, sníme to pěkně. S kamerou nebo s internetovým lookem. Uvidíme. Neděláme fake videa jako Ondra Buček a Fizzy Style. Ale Fizzy Style z toho má celkem větší jako má. A on dobyček se aspoň jako umí vyjádřit, když Fizzy Style se vyjádřit, na mě se rozpadne ty dva, jak se měla. Tam je nějak a Vítla. Tak tak. Tam jsou policajti už. Zabalím ty krabičky pouze v tom, v případě, že to zabalíš. A uděláme zase smajlíka. Au. Dobrý tajný. Jo. Dám to do krabice, nebo do krabice, nebo do krabice. Nevím, jestli se mi vejde, jakože.
to asi ne, no když to zmícháš. Takže, budeme se někam na záchody umýt, protože ty jsou tamhle, nemůžeš už ukazovat prezentu to lidi, takže... A mě pitná voda? Ne. Je. Nevím. Není. Asi ne. Tak jako já nevím. A můžu být taková nějaký pitný? Počkej, dej to do toho, do té krabičky. Takže, hoši, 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 hoši. Uděláme asi úzkovej, uděláme úzkovej klik, až někam půjdem, co? Takže, tak to byl trošku fail. Ten úzkovej klik mi nevyšel. No počkat, já jenom to zabavím, že půjdem na ty záchody. Co si nic nechceš koupit? Tak jo, my se ozbem, až potom. Ne, tady jsem si kupoval mobil. Tady ten, no 2070. Bylo. Jsme dorazili na rok, no já tam, ale teď jsou takový ty nový informační tabule. Vem třeba, jaký chcete? To já bych se požádal ten černý rybus. Nevím, dabaj. Ne, počkat, musíme to dát nahoru. Tam žád černý rybus. No to je posílka tohle. Já to tam asi udělal na ty mlíka. No mlíka, jo. Co ty jdeš? No, já jdu. Jo? Mezi měl doprovit ještě do konce a uvnitř je volný. Počkejte, počkejte. Pojďme. No, počkat. Dáme to do kusy. Ne, ale černý rybus. Až z toho nemáme průse. Počkej, já ho... Ne, jahoda je dobrá. Péťa Sony vybral dobrou. Jdeme. Jdem. Kolik to stojí? Stojí za tu ruku. Já se ani omlouvám za tu moji ruku, ale... Tak jo. Kámo, tak to v žádném případě. Ok, tak já se taky asi něco vyběl. Edi to, vezmeš kameru. Máme tam naházenou. Kůd, třeba jako teď. Ale já taky, ale tam naházenou kůd. No, já nevím, kam to možná. Hej, anebo tady si můžete vzít od hlého. Jo. A nebo banán. Ne, to je ale... Ty vojma banán, co bude banán? Normálně obyčejnou pastovou, já si nevím. Tak můžete asi vzít každý energy za 7 korun. Ne, dobrý. Nebudu pít energy, teda pak mi je po nich špatně. A nebo... Nebo ledovej, ne, to ne. Chcete, jo. Tak co pak si vymyslel? Něco, co se chladí. Coca-Cola. A teď to má větší. Počkat, ale... Ale možná můžete vzít tam. Počkat.
Tak co, chutná? Jo. Já jsem rád, že ho tě neměla. Pojedeme tady, tudy půjdeme dolů. A nebo půjdeme tam z druhé strany, nebo půjdeme tady k nádraží. No, já bych asi druhou stranu. Tak OK, to je na vás. Mně je to jedno. Zvedlo se vám, že až budeme vejít. Ale počká, on je tady na druhé straně, tamhle. Venku se napijeme. Jo, no, oni to zkrátili, viď? Můžete se je podívat? Ne. Tak. Dáme to do toho zpátky. A pokračujeme v cestě. Takže jo, KFCčko jsme si fakt jako hodně užili. Takže my vám se máváme a neschledáme. Zase příště možná, někdy. Chodem. Kdybyste nevěděl, tak datar, pochází můj mobil Xiaomi a hned tady je značka Xiaomi. A teď jsme se včera měli fotit a nefotili, už je to zavřený. Jo, tady můžeme se tady napít. Můžu taky, bombo? To je jedno. Můžu taky. Neznám tohle. Jo, znáš. Dík. Jsem si dal dvě teda. No. Kola. Zabiju. Coca-Cola. Zabiju. Já rovnou udělám TikTok. Okay. Jo? Ten. Co ty čumíš, čo je? Nemám čo, ale já to asi nenajdu. Děkuju. To není reklama, když tak. Prostě Coca-Cola. Bohužel to není reklama. Ano. Ne. Aha, totálně mě z toho pálí v oči. Já mám těch hlubá v oči. Kole? Ten je dvě viděně. Moc bublinek. Ok, dobrý večer. A kde si zajete? Dobře. Mám alergii na peří. Tak to zavři a pak si to dáme do baťahu. Mezitím my teďka vyjdeme z Futura. Jsme venku. Tamhle vidíte Futuru, tam vzadu. No, tam. Já jsem dostal dobrý nápad na úvod, že bych se řekl čau, já bych to dostal. A mi bylo třeba pět výbuchů. Je čau, bum. Počkej, já ti jdi fakt na dáš tam u, jo. Au. Jo. To je prostě zkouška. Zkouška jako editu. Zkouška editu, no. Takhle by se to dalo říct. To bylo něco podobného toho s tím jako bojem pěkným. Já možná zítra nebo za dva dny. No zítra se nás za dva dny budu točit fakt o jiném sportovci. O mě. No, o tobě. Jo, o mě. Jako tak ty si hasič, víš co. Já, hasič, tady jste pro dnešní video by to bylo všechno, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like, odběr, komentář a hlavně dejte like. I zvoneček a zatím čau.